Ahoj, já jsem Filiman z kanálu Gentle Nerds a vítám vás u dalšího dílu ze hry Gothic 1 s českým dubbingem. V minulém skoro hodinovém dílu jsme prozkoumávali starý tábor, kde jsme si pokecávali úplně se všema, se kterými jsme si mohl pokecat. Nabrali jsme spoustu úkolů a v dnešním díle, který se pokusím držet, aby měl nižší stopáž, tak si některé z těch úkolů půjdeme splnit. Což znamená, že já bych si chtěl koupit nějaké brnění, na které potřebuju peníze. A v minulém díle jsem říkal, že bych se chtěl stavit tady u kováře, kde můžu vydělat peníze tím, že budu kovat meče. Takže já se tam teď pokusím doběhnout. Tady pro pána, co vaří, tak taky máme úkol. Máme nabrat nebo sehnat žeravé štěnice a pekelné houby. Já jsem se teď možná ztratil, tady by někde měla být ta kovárna, ale nejsem si jistý, kde. Tyjo, já teďka fakt nevím. Nejsem si jistý, jestli jsem jí přešel, anebo bude teprve tady. Ne, ale myslím, že je tady, Jo, tak jsme tady, OK. Takže já si tady od něj koupím... Chtěl bych koupit kovářskou výbavu. Jasně. A já si můžu koupit tady surovou ocel, ta je nejlevnější. A z ní můžu vykovat meč, který prodám za víc. Bohužel si tam můžu koupit zatím jenom jednu, tu čepel. Ale uvidíme, kolik mi to vydělá. Počkej, to musí jít nějak rychlejc, ne? A to je jedno. To si s tím potom. Tak, dáme souhlasit. A jdeme kovat. Aha, tak nejdeme kovat. No tak, pust mě tam. No. OK, tak tohle úplně... No, konečně, tak jo. Tak v podstatě tady by mělo stačit opravdu jen takhle na chviličku. Tam jako... OK, ale tohle bude... Tak. Teď to skladíme. A já když se teď podívám, tak mám vlastně... To je ve zbraní? Ne... Tak to bude asi tady. Mám šavli, ta se dá prodat za 80. A když ji tady nabrousím, což znamená, že tady ten týpek mi musí uhnout. V podstatě stačí jakýkoliv z těch kroků, tu část výroby toho meče, udělat jenom chviličku. Takže nemusím tady brousit hodinu, kovat hodinu, opravdu stačí jenom udělat čuk-čuk a je to. Tak, a já jsem teďka vlastně vyrobil meč, který bude dokonce silnější než mám teď, ale neumím ho bohužel použít. Ale můžu ho prodat za 100. Nebo aspoň mi to ukazuje, že má cenu 100, takže já mu zkusím prodat. A zjistím, že za ten meč... OK, získám 40. A za 50 jsem koupil tu čepel. Tak to není úplně jako zase tak výhodný obchod. Počkej, ne, to jsem nechtěl, já chtěl koupit tady tu čepel, a když k tomu přihodím ty nugety, dříve bývalo všechno docela jinak. Tak máme 10 nugetů a čepel navíc, každopádně, tady si to teď maličko zrychlíme a já jdu ukovat několik mečů. Tak jo, tak já jsem zpátky, já jsem tady teď asi necelých 20 minut koval, udělal jsem docela velké množství mečů, bohužel na jednom meči tak se dá vydělat pouze 10 nugetů navíc, takže to není tolik, těch mečů je potřeba udělat opravdu hodně. A také bohužel tady u toho prvního dílu, tak dělání mečů, nebo kování mečů, tak není dovednost, kterou byste se mohli nějak lépe naučit. Což znamená, že tady nemůžete dělat lepší meče, pouze tyhle primitivní meče. Což je škoda, protože v ostatních dílech, ve dvojce, ve trojce,
o nějakém tom dalším pokračování ani mluvit nebudeme. Tak tam se to můžete naučit víc a můžete dělat lepší meče a myslím, že snad i nějaký unikátní meče, který se snad nedají nikde jinde najít, nebo se dají najít těžce a jsou prostě vzácný. Takže já tady mám teď spoustu mečů, ale potřebuji vyměnit za nugety. Takže tady zkusíme zajít za Fiskem a uvidíme, kolik ukaž má peněz. Má jenom 290. No nevadí. Možná se mu ty peníze, nebo ty nugety obnovějí, až s ním završu tohle okno. Já jsem se snažil zjistit, jak se dají přesouvat více jakoby položek najednou, abych to nemusel přesouvat po jednom. A ještě se mi to úplně nepovedlo zjistit, takže vím, že se dá přesouvat po 10, když podržím k tomu ještě pravý tlačítko. Tak, a já mu teďka prodám spoustu těch mečů. Nemá celý 300, což je ta škoda. Takže já to udělám tak, že s ním vyměním jenom za 250. Což znamená, že teďka mám u sebe 280 nugetů. A mám ještě meče za... kolik? Za 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Za 400. Což je docela fajn, ale problém je, že on už nemá peníze. To je docela závažný problém. Já bych si sice od něj mohl koupit nějaký meč. Kopáčová poslušnost. To je docela zajímavý meč. Ale to vlastně stejně nevyřešíte můj problém s těma nugetama. Já prostě potřebuju někomu prodat zboží. Takže zkusíme zajít za dalšíma postavama, co tady něco prodávají. Já si nejsem teď jistý, jestli tenhle týpek něco prodává. Já se s ním snažím si promluvit, ale on... OK, tak s ním si nemůžu nic vyměnit. Vím, Dexter, ten vím, že prodává. Ale uvidíme, kolik má peněz. Ukaž, mám tu jen to nejlepší zboží. 200, tak to se hodí, to je skvělý. Takže to jsou další 4 meče. Já zkusím možná shiftem se dá, ne, tak shiftem se nedá. OK, já si potom musím zjistit, jak se dá přesouvat třeba po stovkách. Tak, to máme další 200. Já jsem si chtěl udělat i nějaký meče navíc, abych měl ještě více peněz než 500, což stojí to lepší brnění, nebo brnění, ono to jsou spíš takový kopáčský kalhoty. Nech ale, mě jít. Ale chtěl Nech jsem mě si, jít. No tak věš ty vole. Ale chtěl jsem si toho udělat víc těch peněz, abych se mohl naučit od těch lovců z nového tábora. Stahování těch zvířat. Abych získával ty trofeje ze zvířat a ty potom mohl dále prodávat. Tak já bych potřeboval prodat něco za 20 nugetů, takže já mu asi tady prodám pár kousků pečeného masa. To mě už asi nějak jako moc neublíží. Tak, teďka máme 500, takže já si od něj koupu tu zbroj. Určitě budeš spokojený. Tak, za 500. 100% chci. Dej mi kopáčské kalhoty. Dobrá volba. Tak, kopáčské kalhoty. Ježiš, co se mu to stalo, pane bože. No, sice to vypadá jako, kdybych na sobě měl stále to stejný, jo, ale je to o něco lepší. Tak, teďka se zajdeme vyspat. Abych mohl hledat a dělat ty úkoly ve dne. Ať na to lépe vidím. Takže si zkusíme doběhnout do chatrče. Já... Když zaběhnu sem, tak mě asi hnedka vyhodí. Okay. Bystrej chlapík. Už mizím. Skočíme si do Diegovy chýše. Tam se mi minule povedlo se vyspát. Bladvin na mě nehezky kouká, jako kdyby mi chtěl něco říct. Takové řeči já nikdy neposlouchám. Tak, Diegova chýše, to je jaká? To je tahle? Asi jo? Tak, já jsem si doplnil životy, teď si to uložím. Dlouho jsem to neukládal. Já tady zkusím jako opatrně a nenápadně čmajznout ty věci, co tady jsou na tom stole. Snad si toho ta nikdo nevšiml.
Zkusíme si otevřít pokladnice. Aha, ok, tak to se nepovedlo. Pak klíč se zlomil, začněme od začátku. No, nevadí, nevadí, měl jsem stejně jenom jeden, tak jsem to zkusil. Hej, ty! Nejseš ty ten, co se chce přidat k táboru? A co když jsem? Mohl bych ti s tím pomoct? A jak? Před táborem posedávají dva chlapíci a jeden z nich něco ukradl rudu baronům. Je to hodnotný amulet, který měl přijet s posledním konvojem. Jeden z nich musí mít ten amulet pořád u sebe. Jestliže je napadneme společně, zvládneme je. Sám bych to nedokázal. Co ty na to? To se stane, až budeme mít ten amulet. Co se stane, až budeme mít ten amulet? To je snadné. Vrátím ho a dostanu odměnu. Řeknu jim, že jsi mi pomohl. Pak si u Gomézy určitě uděláš oklo. Buď to bude půl na půl, nebo si to udělej sám. Nemám zájem. Dáme půl na půl. Ne, buď to bude půl na půl, nebo si to udělej sám. Dobře, dobře, teda půl na půl. Doufám, že to bude pro oba dost. Tak můžu s tebou počítat. Udělám nejlíp, když se budu držet dál. Tak jo, jdeme na to. Můžeš se mnou počítat. Dobrá, řekni mi, kdy můžeme začít. Já si to tady ukončím, uložím a jdeme na to. Jak se tady žije, to mě nezajímá, jdeme pro ten amulet. Jsem připravený jít s tebou, pojďme pro ten amulet. Dobře, pojďme do toho. Tak jdem. Já teda myslím, že vím, co mě čeká a amulet to nebude. Ale uvidíme, uvidíme, jestli tady uspěju. Tak jsme tady. Daleko od našeho přítele Diega. Mám vyřídit pozdrav od Bladvina. OK. Už to znova neskoušej. Dobrá, to se nepovedlo. Takže já si to tady loadnu. Myslel jsem si, že jsem dostatečně silný na to, abych ho zmlátil. Ale to jsem se tady hodně sekl. Já zkusím tady ještě jednou zaběhnout, já zkusím tady zaběhnout za pánem, co prodává ty mapy. Možná bych si od něj koupil tu mapu. Jestli ho najdu. Tady on je. Tak, chtěl bych si koupit mapu. Počkat, já tady povím tady to. Poslal mě Diego. Žádá, abys mi dal mapu cesty do Starého dolu. Žádný problém. Pro tebe jen za 20 nugetů. Jak za 20? Ještě přijdu. Jo, okej, okej, tak to je ta stejná hláška. A on nemá žádný peníze, což je škoda. Co to je, náčrt? Náčrt k čemu, na co? Ten si potom koupím. Nicméně já jsem mu chtěl prodat nějaký ty meče, ale on nemá bohužel nugety, takže já zkusím ještě jednou zaběhnout za tím fiskem, za tím obchodníkem, zjistit, jestli nemá opět nějaký nugety. A pokud je mít bude, tak mu prodám meče, pokud ne, tak jdeme plnit úkoly. Ukaž mi. A hleme se, má 5 kilo, no tak to je bomba. Tak tady máš ještě pár mečů. Já si tady od tebe vezmu zase pár těch peněz. Tak, ideální. A máme 200. OK, takže já se tady podívám, co mám tady za úkoly. Máme tady ten recept, já mám získat, kolik toho mám získat? 3 štěnice a 5 pekelných hub. Já myslím, že pekelný huby snad i mám. Mám jich 7, což je super a ty štěnice. Já jsem si byl jistý, že jsem je měl, ale jo, oni jsou tady, aha, oni nejsou v jídlu. Takže mi stačí najít jednu štěnici. Tak, a ta by měla být, nebo ty by měly být někde u těch zdí. U zdí, kde jsou opuštěný chatrače. Tak uvidíme. Oni vydávají i takový zvuk, takže oni jsou slyšet. Jo. A tady už je vidím, už je vidím.
No, ale to bych se ještě musel trefit, že jo? No to snad není možný, ne? No to snad není možný. Co bych... Já to udělám jinak, já si ten meč dám pryč, že jo? Víš, co jsem udělal, já jsem zahodil šípy, to jsem nechtěl. Meč si dám pryč. OK, tak to jsem si asi moc nepomohl. Já myslel, že takhle to bude hitovat líp, ale ono asi ne. No to snad není možný, ne, tady to. To je vtip. No tak ale... No z téhle strany nezmlátím. Počkej, aha, tady se nedá takhle, ale to jsem. Ono se skáče jednou klávesou. No a nebo ty štěnice jsou tady nějak buglí divně, no. Což teda je možný. Že jak jako vyběhají u té zdi, tak nejdou hitnout. OK, já to zkusím, co se stane, když to loadnu, nebo spíš uložím a loadnu to. Jestli se třeba nějak odbugnou, ale ne, vypadá to, že ne. OK, tak tohle ale je docela problém. Nic, já se podívám tady do té bedny, jestli tam něco není. OK, nic tam není, že jo. To je jasný, opuštěná bedna, to vybral první kolem jdoucí. Já zkusím ty štěnice najít ještě někde jinde. Nevím teda, jestli tady někde ještě budou. Já to tady zkusím nějak oběhnout. Ale je mi jasný, že s mým štěstím, tak to bude jediný místo, kde se ty štěnice dají tady lehce získat. No on to vážně vypadá, že to bude jediný místo. Ale nevím, možná, že když to teďka takhle oběhnu, tak se ty štěnice přesunou, že půjdou hitnout. Já doufám, že budou odbagnutý. Nejsou, jasně, že nejsou. Ale počkej, ale jedna je tady. Jo, nice. To mi stačí. Já zkusím ještě tady tu, jestli třeba už nepůjde hitnout, ale... Ono to vypadá, že ne. Nevadí, já mám splněný úkol. Takže já jdu ten úkol odevzdat tomu týpkovi, jen teďka nevím kudy. Jo, myslím, že tudy to bude asi kratší. A nebo to tudy nebude kratší. Ono to je vlastně v té. Ne, bude to tady kratší, jasně, on je to tady hnedka. No, můj orientační smysl je hodně špatný. Tak tady to máš. Mám ty věci, které jsi po mně chtěl. Výborně. Musím je přidat, pak bude to ragu hotové. Počkej. Okay. A je to hotový už, nebo musím počkat? Nějakou delší dobu. Říkal jsi, že můžu mít tolik ragu, kolik budu chtít. A to platí. Tady, vezmi si 3 porce. Skvělý. Tak jo. Tak to máme jeden úkol. Co jsme tady měli dál? Z recepce k ty. Zmizelý strážce. OK, takže se jdeme vydat ven za hradby. Do nebezpečné divočiny. Já si tam ještě cestou zajdu k těm lovcům z nového tábora. Myslím si, že bych měl být schopný naučit se od nich některé ty dovednosti. Takové řeči já nikdy neposlouchám. Sice většinu těch příšer, co se dají stahovat, nedokážu ještě ani zabít, ale až to budu umět, tak je budu moct obrat o cenné věci. Tak, se sbíráme všechno, co jde. A ty lovci byli tady přes ten most. Co to tady je? Pohár se tady válí. Všechno má svou cenu. Všechno se dá prodat. Nic nesmí přijít na zmar. Tak. To byl hodně velký skok. A doufám, že jo, ještě tady jsou.
Já ani nevím, jestli oni někdy odcházejí, nebo jsou tady napořád. Tohle opravdu. Tak jaký z nich to bylo, myslím, že ten Drax, jo. Co mi ještě můžeš říct o lovu? Spoustu, když víš jak. Já vím, to jsme slyšeli už. Jo, on to stojí 100, aha. Tak počkej, co bych se naučil? Já potřebuju 300. Nevím, jestli mám 300. Já mám 200. Ah, shit. Nevadí. Naučíme se to, co zatím co jde. Spoustu, když víš jak každý. Jo, víme. Tak, stáhnout kožeštinu, stáhnout plaza. Já bych chtěl se naučit stáhnout plaza, ne. Stáhnout kožešinu se chci naučit. Jak získám kůži těch příšer? Důležité je kůži stahovat zezadu dopředu. Jakmile se ti napne, už je to snadné. Kožešiny jsou velmi cenné. Kůže vlků a stínových příšer se můžou použít na oděv. Když si prohlídneš kožešinu zabitého zvířete, hned poznáš, jestli ji půjde použít nebo ne. No, než budu moci zabíjet vlky, tak to bude ještě trvat. Drápy se chci naučit. Ukaž mi, jak vytáhnout drápy. Je to v podstatě velmi jednoduché, pokud víš jak na to. Ohneš drápy dopředu, nikdy ne dozadu, ale nesmíš je vytahovat silou. Drápy můžeš dostat hlavně z ještěrek. Teď už víš, jak vzít z příšer drápy. A jako poslední bych se chtěl zatím naučit zuby. Jak získám zuby? Nejdůležitější je zajistit, aby se zuby netříštily. Tomu se vyhneš tak, že vložíš nůž blízko středu zubu a opatrně ho vypáčíš. Tak si můžeš vzít zuby vlků, stínových příšer a chňapavců. Tak a stáhnout plaza, to myslím... Za prvý si to nemůžu naučit, protože na to už nemám peníze. Za druhý plazy myslím, že asi teďka zabíjet nebudu, protože ty jsou moc silný. I když nejsem si jistý, co konkrétně jsou ty plazy za příšery. Každopádně tady si to uložím. A máme tady nějaký mrchožrouty, takže jdeme zmlátit. Zkušenosti si vždycky hoděj. Jo, to jsou ještě ty mladý, no tak to je pohlíčka. Já už jsem teďka velký obávaný bojovník. No ale jako... S tím mečem máchá fakt tragicky. Tak, pojdeme tady dál. Přemýšlím, jestli mám jít doleva nebo ne, jestli tam něco je nebo ne. Zatím tam asi nepůjdu. Tak, co máme tady? Tamhle máme nějaký další mrchožrouty, tady máme ještěrku. Do té 100% nejdem a tady jsou krvavý mouchy. Což je... špatný. Ty jsou poměrně silný. Nebo ne, že by byl nějak silný, ale v tuhle chvíli se na ně vážně nemůžu troufnout. Nejsem si jistý, jestli je něco tady, takže se tady chci zajít podívat. No v podstatě v tom gotikově jedničce, tak vy máte hned ze začátku otevřený celý ten svět, celou mapu a je jenom na vás, kam se vydáte. Takže vy se klidně můžete vydat do nějaký lokality, kde absolutně nemáte šanci, kde jsou nepřátelé silní. Tady jsou ty krvavý mouchy, já asi tady zaběhnu zpátky, pobiju tam pár těch slepic a v podstatě oběhnu okolí toho tábora, pomlátím co se dá a pokusím se najít toho zmizelého strážce. Vezmeme to kousek dál, abych se vyhnul těm mouchám. Tak tady by to snad mělo stačit. Kde byly ty mrkožerouti? Oni byli dál ještě? Zdá se, že jo? Nevadí, já si to zkusím uložit a zkusím zmlátit tu krvavou mouchu, jestli ji dokážu ubít, uvidíme. Nejsem si jistý, opravdu si nejsem jistý. Ale vyzkouším to. Dobrý je, že oni se dají takhle nalákat, možná i po jednom. Jo, dají se nalákat po jednom. Ale jako... Dokázal bych jí zabít, no, ale...
ale asi nemá cenu tady se pokoušet zmlátit každou jednu mouchu v tuhle chvíli. Na to jsem bohužel ještě moc slabý, takže já... Ježiši, kam letí? Nejde po mně, že jo? Ne, nejde po mně, okej. Okay. Já tady umlátím ty slepice, to vím, že dokážu. Ty už sice nejsou mladý, ale... V pohodě, dokážu zmlátit. No, oni mi vůbec nedělali žádný poškození, to je úplně skvělý. V prvním díle, když jsem je zkusil napadnout a neměl jsem ty kopáčové kalhoty, tak... Mě tam vlastně myslím, že zmlátili. Takže takhle si můžu troufnout mnohem víc. Tady to vede do lesa, ale já asi do toho lesa jít nechci, abych to chtěl spíš obejít z druhé strany. Tady jsou vlci, další ještěrky. Ty ještěrky úplně mlátit nechci, ty by spíš zmlátili mě. Ale spíš tu slepice chci zmlátit. Takže tady zkusím nalákat. Hlavně nenalákat tu ještěrku. No pojď. Maličko si couvnu. Tamhle ta ještěrka si nebezpečně blíží. Tak proč dáš ke mně? Ne, nepřijmej si mě, já tady vůbec nejsem. Já tady jenom vylutu tady toho a mizím, hned mizím. What the fuck, co se to do prdele stalo? OK, tohle bylo hodně divný. Tohle bylo hodně divný. Docela jsem telek teda. Hele, tady máme nějaký, tady ty prasátka. Tak se taky uvlátím, když jdu kolem. Svin. Skvělý, máme další level. To znamená další zkušenostní body. Já ani nevím, jestli se mi s každým levelem zvyšuje automaticky nějak jakoby síla a tady ty věci, ale vypadá to, že ne. Síly i obratnosti mám stále jenom 10. Ona už je to delší doba, co jsem to Gothica hrál. Takže tu mapu už si úplně nepamatuju, nevím, co kam vede. Pamatuju si víceméně cesty do těch táborů, ale kdybych prostě měl jít tady takhle rovně, teďka ukazuju na obrazovku, ale to je jedno, tak kdybych měl jít tady rovně, tak nevím kam dojdu. Nicméně, já to tady chci teda zkusit oběhnout. Tady jsou nějaký další potvory, tak je ubijem. Tamhle je štěrka, to mi nevadí, ta je daleko. Hodička. Tak, teď jsme u toho druhého vchodu. Sezbíráme si tady pekelné houbičky. Tady ještě jedna. No teď, ono teď nevím, jestli to bylo v prvním nebo ve druhém díle. Tak tam je takový fígl, že když sníte velký množství těch pekelných hub, tak vám to dá, permanentně vám to navýší manu o nějaký menší množství, ale nejsem si jistý, jestli je to u prvního dílu nebo u druhého dílu. Každopádně je to taková v podstatě tajná věc, protože hra vám to nepoví, jen vám to jakoby lehce naznačí jedna postava, ale nikdo vám to neřekne specificky. Takže to je takový hezký týdl, no. Tamhle vzadu nám někdo leží, to bude nejspíš ten strážce. Hned se k němu dostanu, jen to tady pořádně vyčistím. Ještě tady ty vylutuju. Tady naberu ty pekelné houby. Tak. A vypadá to, že to bude opravdu nek? Mám tady nějaký talisman. Nek, jasně, jméno Nek. Tak, co tady máme? Léčivé byliny,
léčivá rostlina, jablko a setírku. Je docela velká škoda, i když je to pochopitelný, že když tady leží ten týpek, tak nemůžu vylutovat z něj tu zbroj. Je to jasný, protože to by bylo úplně broken. Tak, já to tady ještě oběhnu z téhle strany, pokusím se dostat k tomu prvnímu vchodu a zajdu nahlásit toho strážce. Tady máme pár těch dalších slepic. Je skvělý, že prostě už mi fakt nedávají žádný poškozen, takže tam můžeme mezi mě vlítnout a skvělý umlátit celý hejno. Ale kravál tady to. Ale 200 zkušeností dobrých. Jo, já si tady chci ještě zkusit vyskákat tady, protože tam by měla být jedna taková věcička. Takže uvidíme, jestli to tam bude stále. Nebo jestli si to spíš pamatuju správně. Jo, tady máme jeskyni, takže uložíme. Co tady děláš? Moc často tady nahoře návštěvníky nemívám. Ha, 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 ha. To byl šikovný kousek. Najít tohle ukryté místo. Co tady děláš? Už mám dost starého tábora. Měl jsem problém s Gomezovými lidmi. Už je to delší dobu. Myslím, že už si to nikdo nepamatuje. Já tady ale zůstávám. Po starém táboře se mutají spousty zabedněnců. Co tady děláš? Co tady děláš? Už mám... Myslím... Já, okej, to je to samý. No má za sebou bednu. Dokážu ji vylutovat, nebude mu to vadit. A. Nemám paklíče, musím si dát paklíče. Ale kupovat je nebudu, protože teďka počítám každý nugget. Já potřebuji opatrně slíst dolů. Ideálně se u toho nezabít. Nevadí, měl jsem to uložený. Takže opět s ním pokecám. A teď musím nějakým lepším způsobem se dostat dolů. Takže takhle. Takhle. A jsem dole. Tak, tady máme... počkej, tady ještě jedna jeskyně, aha. No, skvělý. Léčivý lektvar. Ten se taky hodí. Sice zatím se dokážu léčit i houbama, nebo jakýmkoliv jídlem, ale později se definitivně hodí lektvary. Tak, co se děje tady? Neměl bys tu zůstávat. Za tímhle zátarasem začíná země skřetů. Je to nebezpečné? Řekněme to takhle. Můžeš mi dát všechnu svoji rudu, než tam půjdeš. A skřeti tě rozsápou na kusy. To by bylo docela vtipný, můžu říct. Jo, okej, tady máš moje peníze, já jdu. Myslím, že by bylo lepší, kdybych se jasně... No, nejdu tam. Myslím, že by bylo lepší, kdybych se vrátil. Škoda. Rád bych opatroval tvoji rudu. No, to je mi úplně jasný. Tak, ty zahyni. No, nabírám docela hezký množství zkušeností za chvilku. OK, ne úplně za chvilku, ale budu mít další level. Tak, tahle cesta dolů vede do toho novýho tábora, ale tam každopádně nejdu. Podívám se, co mám za ty úkoly. Mám toho zmizelého strážce, toho jdu teďka vlastně udělat. To je rusová objednávka. Jo, OK.
Tady máme ještě nějaký další. No a jsme vlastně hned u toho prvního východu, takže já teďka zaběhnu zpátky. Pokusím se tam možná udělat to maso, co mám u sebe, prodat ho, získat 100 nugetů a ještě se naučit stahovat ty plazy. Teď musím vlastně zjistit, kdo mi dal ten úkol s tím strážcem. Sky, okej, Sky. Nech si to ale pro sebe. Jo, ale kde byl Sky? Ten myslím, že byl někde tady? Tady ten týpek to je? Jo, je to on, okej. Nebo ne, no, to není Sky, to je Sly. Ah. Našel jsem Neka. Dobře. Máš proto nějaké důkazy? Jako ten amulet bych si chtěl nechat, ale budu čestnej, no. Našel jsem u něj amulet. Tady. O ten amulet tu vlastně šlo. Jsi bystrý chlap. Možná jsi mohl pomyslet, že by si ten amulet nechal. To jsem si pomyslel. Ale rozhodl se správně. Jestli se mě Diego na tebe zeptá, dám ti svůj hlas. Okej. Tak díky, no. Jo, já si skočím tamhle dolů k té pánvičce. Snad se tady nezabiju tím skokem. To by mě docela naštvalo. Počkej, kámo, já chci teďka dělat maso. To nebylo moc chytré. Haló, pusť mě tam. Nech si to ale prosadím. No, tak díky. No toho masa je fakt hodně. Tak, maso máme upečené, běžíme zpátky za Fiskem. Tam to u něj vyměním za nugety. Z masa udělám nugety. Přesto bych nasem, že už je to dávno za námi. Ukaž mi. Tak a já potřebuju 100 nugetů. Tu sekeru, tu mu dám. Šípy si asi nechám, ty se můžou hodit do budoucna. Jídlo prodávat taky nechce. Já jsem chtěl to maso, kde je to maso? Jídlo, maso. Jo, to se docela prodává za dost, je fajn. Tak 102, okej. Tohle opravdu není můj problém. Jak se to dělalo takhle, jo. Tak, tady máme 102 nugetů. Tak, a já potom jako další, tak bych se asi chtěl podívat do toho nového tábora. Což znamená, že jeden týpek z toho nového tábora mi tady nabízel, že mě tam vezme. Takže já to přijmu a nechám se tam dovíst. Ale ještě než tam půjdu, tak si chci zaběhnout k těm lovcům z nového tábora a naučit se od nich stahování těch plazů. Hej, ty! Co? Je? Máš novou příležitost dokázat, že jsi opravdový přítel. Jen 10 nugetů a jsme vyrovnáni. Co ty na to? Hele, já fakt můžu říct toto, že ten Jesse mě poslal, jak jsem s ním mluvil v minulém díle. Já to zkusím, no uvidíme, je to 10 nugetů. Jesse mě poslal, abych za něj zaplatil 10 nugetů. Měl bys raději zaplatit svých 10 nugetů. O Jesse se nestarej, je to ztroskotanec a stejně tu už dlouho nezůstane. Ne, aha, platím za něj. Tak si vem těch 10 nugetů a neho na pokoji. Dobrá člověče, když teda myslíš... Ještě se uvidíme. Dej na sebe pozor, chlapče. Za sebe platit nebudu, každopádně... Já mám 112 stále, aha, okej. Já bych chtěl zjistit, okej, tak změna plánu, ještě než poběžím za těma lovcema. Tak já tady zkusím najít toho Jesseho, ale já nemám tušení, kde on byl. Já fakt nemám tušení, kde byl. Ale tak budu doufat, že bude asi někde tady poblíž. Jasně, to je ten týpek, co má, co si debilně postavil chatrč. Je ten Jesse tady? Jesse, ano, tady. Zaplatil jsem Bladvinovi. Jo? Výborně.
Tak jsme si kvít. To je všechno, to jsem utratil jen tak 10 nugetů. Tak ruka ruku mi je. Jo, ok, budu hodnej. Ruka ruku mi je. Aha. Co? To je všechno? A to jsem jen tak utratil 10 nugetů za radu, kterou jsem ani nepotřeboval? Vypadá to tak. No, tak... to se asi nedá říct jinak, než že ten se mnou vyjebal. Naštěstí stále mám svých 100 nugetů, který chci. A já běžím zpátky za těma lovcema. Co mi ještě můžeš říct o lovu? Spoustu, když každý... Tak se chci naučit ty plazy. Na co musím dávat pozor, když stahuju plazí kůži? Jediní plazy, kteří jsou k tomuhle účelu vhodní, jsou číhavci a močáloví žraloci. Když nařízneš kůži po stranách, sloupne se sama. Teď už bys měl umět stahovat plazy. Tak jo, a to je všechno, co jsem se mohl naučit. Takže já ještě jednou doběhnu zpátky do tábora a tam uvidíme, jak budeme pokračovat dál. Tak jsme tady u jednoho východu, tady máme toho Mordraga a ten mě dokáže zavést do nového tábora. Každopádně to si necháme až na další díl. Takže já vám moc děkuju za shlédnutí tohoto dílu. Pokusil jsem se trochu snížit tu stopáž na nějakou koukatelnou hranici, tak snad to bude o něco lepší než ten minulý díl. Každopádně doufám, že se vám dnešní díl líbil a pokud ano, tak nám můžete dát like, zanechat nějaký koment a nebo nejlépe dát odběr, aby vám neuteklo žádné další video. V týmu chystáme oživit i nějaké další starší skvělé tituly jako Gothic a stejně jako Gothic, tak se to chystáme oživit trochu jiným způsobem, jako například tady s tím českým dubbingem. Takže se určitě máte na co těšit. Já vám ještě jednou děkuju za shlédnutí a zatím se mějte.